Dobrý den, moje jméno je Marek Popršál a právě se nacházíme nedaleko města Čáslavy v obci Schořov, kde pro vás mám pozemek určený k výstavbě o celkové rozloze 1762 m². Pojďme se na něj podívat. Pokud hledáte pozemek na klidném místě, tak mi zavolejte a zbytek probereme na prohlídce. Těším se na vás.